Ahoj přátelé, tady je Alby a díky jste se mnou. Také máte rádi hru Seven Days to Die a nevládnete anglištinou a rádi byste si ji teda zahráli a hře rozuměli. Není nic jednoduššího, než si do ní přidat češtinu, protože tady oficiální není ve hře. Nicméně není nic jednoduššího, než si ji tam nainstalovat, je to tak za 10 vteřin hotový. A já jsem se rozhodl vám ukázat takovým krátkým videu, jak se to dělá. Češtinu používáme od Tuaxe, pokud sledujete videa nebo streamy, multiplayer, všichni tam máme nainstalovanou, funguje parádně, bezvadně. Pokud se někdo snaží nainstalovat a napíše, že mu nefunguje, tak většinou je chyba teda mezi klávesnicí a židlí, že když dalším tisícům lidí to funguje, proto jsem se rozhodl takhle vám trošku poradit. Tak jak vidíte, já mám teda verzi anglickou, abyste viděli, jaký tam dostanou tu češtinu, tak odjedeme ze hry. A češtinu si někde stáhneme. Ideálně na mém Discordu, že jo, Albi hraje. Jak vidíte, je tady v, vlastně v textovém kanálu Čeština, 7 Days. Je tady soubor, vlastně pozor, musíte si hlídat verzi. Poslední byl 333. Po případě na tu axovodou Pě Discordu, taky má češtinu samozřejmě autor češtiny, tak má, tady to, má to tady to samý, Tak vy vlastně a si ten soubor stáhnete, je to 6 MB, takže nic velkého. Mimochodem čeština je opravdu kvalitní, nejde žádný Google překlad, tu ak s tím dře překládá, to opravdu ladí to, aby to opravdu dávalo smysl, nějaký nesmysl, aby se vám neukázali a pokud se vám čeština jeho bude líbit, budete za ní rádi, tak samozřejmě bude rád, že mu nějak podpoříte, děvčata mu můžou třeba upít z buchty a poslat, sice nevím adresu, ale pokud byste teda chtěli radši peníze mu třeba poslat nebo za nějakou dalšího činnost, tak tady vlastně má číslo účtu. Za nějaký drobný příspěvek můžete poslat. Jak vidíte, lidičky děkuju, opravdu se jim líbí čeština. Tak, nicméně, my si teda stáhneme soubor. Tak, je to rychlovka. Tak, no a teď, že jo, musíme jich kam vložit. Pozor, opravdu musíte to přepsat, jak to je, localization, že jo, název toho souboru protože v případě, že už tam máte nějakou starší verzi a až to teď odjedu a stáhnete to znova, tak se vám to samozřejmě přejmenuje na Localization 1, když už tam jednou Localization máte, že jo. Takže na to pozor, paru musí je Localization bez tady toho, bez té jedničky, jinak samozřejmě se sam to nepřepíše, že jo. Tam, kde má a čeště nebude fungovat, což asi bývá největší kámen úrazu, co jsem tak viděl. Tak nicméně, že jo, vezmeme, tak a dáme máme kopírovat, že jo, do složky ze, hry, což je teda v program files, steam, steam apps, to máme mít asi jako nějaký podobný, come on, 7 days, tak tady pozor, 7 days je to složka data a složka config, tak jak vidíte, je tady localization, který vlastně přepíšete jenom, že ho vložit, boom, pozor, opravdu musíte tam mít tady to, že to chcete přepsat, cíl, Protože pokud tam nebudete mít tabulku, a tam, musím tam skopíruje, tak to znamená, že tam máte, že se tam nakopírovali to Localization 1, že jo? protože to nebude nic přepisovat, jenom se sem přidá. Po je to cpete do nějaké jiné složky, takže pozor, pravdu musíte nahradit soubor v cíli. A to je všechno. Spustil jsem hru a jak vidíte, čeština, nádávám částice. Čeština je ve hře opravdu, jenom stačí stáhnout ten soubor a přepsat data config v souborách hry a Localization přepsat a čeština funguje. Opravdu funguje to všem, takže chyba není v češtině rozhodně, tak jak vidíte, mám to v češtině, nemusíte nic nějaký nastavení, tady nějaký jazyk, je tam čeština, takže díky tu akci, čeština od tu funguje parádně, určitě mrkněte na videa, vidíte ji tam, po případě na streamy, multiplayer hrajeme momentálně i s tu takže pokud budete mít nějaký dotaz nebo připomínku, nějaký nápad, jak to líp přeložit nebo tak, můžete přímo ve streamu, po případě na jeho Discordu mu napsat a zanechat nějaké poděkování nebo nějaký obolos menší pro něj. Takže jo, díky moc a doufám, že vám čeština od se pomůže. Mějte se fajn, zdraví vás alby, ahoj.